Tak pojď. Olin. Olin, Michaele. Michaele, SO9, drž to. Martas Obi Fold. Martas Obi Fold. Dobře, Fold. A Honey Bunny, taky Fold. Taky Fold. Jo, dobře, prachy jsou doma. Prachy jsou doma. 50 000 garance. Už nás je jenom 5. Pane Bože, to jsou nervy. To jsou nervy, já jsem na 4. místě. Už nás je jenom 5 ze 64 hráčů. Vlezné 1200. Au, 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 au. Jako neuvěříš, co chodí za karty. Dívej. Dáme 14 000, jo. Já úplně z prdele jsem si dal 4, jo. A Kateřina teďka bohužel asi fold. A nebo udělá fintičku? Ne, škoda, škoda. No jo, dobře, ale opět jsme nějaké čipy připsali. Dobře, jsme doma. Třetí pozice z 5. Pane Bože. No to už nebudeme hrát. Třetí pozice z 5. Garance 50 000 kaček. Ze 65 4 hráčů. Wow. Historický okamžik. Přátelé, 3 hráči. 3 hráči jako soráč, ale dám ti takhle 21, nastačím ti, že jako mám, jsem dobrý, jsme už jenom 3 hráči, dej fold, no jasně, stačilo tě vystrašit, pane Bože, to jsou nervy, garance 50 000, 8 u stolu, druhé místo zatím, musíme vyhodit tady tuhletu kačku, tak a já dám raise 14, že máme ESO, jsme dobrý, jsme nabití, teďka nám karty jedou. Marta z Oby, ajajaj, kol, a co Kateřina? Co naše kačka? Kačka fold. A dokončit se. Všichni na flopu. Tak s ESO 2, to nejsme poslední. Dobře, budeme se vyjadřovat poslední. Tak co na to Marta z Oby? Ta má bohužel čipu jako kráva. Zahoď to, ček, Marti. Marti, ček. 18. Tam je ještě ta flash draw, to není dobrý. To není dobrý, ta flash draw, to není dobrý.